A byla by veliká škoda, kdyby jsi ho nevzala. Dvojčata, Davide, hadrová panenka měla dvojčata. Kdo by si to pomyslel? Ano, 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 už je prej i s dětmi doma. Jo. U koho? U podnikatelky a té ochrnuté. No jo, hochu, zrovna ji pustili z porodnice. Na manželství teď nemyslí. Ne. Ne, ale počkej, počkej, až jí dojde, že na ty svý kluky úplně sama, až jí dojde, že je neuživí, potom si bude muset vzít za manžela prvního, který se objeví. Jasně, kámo, a to budeš ty. Tedy, pokud se objevíš ve vhodnou chvíli. Ano. Aha. Jo, jo. Jestli naše děvenka nebo podnikatelka přijdou prosit o pomoc, nic jim nedám, klídek. Ale co to má znamenat? Turku, jak tě něco takového může napadnout? Takže, Jesusi, jde o to, že budeš moje pravá ruka, budeš pracovat jako můj asistent a důležité je, abys mi nadále říkal děkane. Nikdo nesmí znát mé jméno, jasné? Ano, ano, je to jasné. Dobře. Promiňte, jestli vás ruším. Děkuji. Děkuju. Není zač. Ne, mami, nerušíš, depák, mluvili jsme jen o práci, co budu dělat a tak, víš? Ano, a prvním úkolem bude pomoct tomu děvčeti, Lauritě. Přineseme jí trochu štěstí, Jesusi. A co chcete udělat? Uděláme jedno. Pojďte se mnou. Ne, teď nemůžu, děkane, protože musím jít na radnici pro Lauritin oddací list. O tuhle laskavost mě prosila Nataša, takže teď... Jesusi, to přece můžeš udělat potom. Nejdřív bude tohle. Pojďte se mnou. Co? No tohle. Konečně. Konečně. Alejandro, začal si mě milovat. A díky bohu, díky bohu. Díky. Konečně. To je nádhera. Alejandro. Miláčku. Uvidíš, že jednoho dne mě budeš milovat tolik, jako já tebe. A nebudeš nikdy ničeho litovat, protože tě budu milovat víc než cokoliv jiného v životě. To mi ani nemusíš říkat, ano, Karino. Já to vím. Cítím to. A také ti slibuji, že moje láska bude také bez hranic. Tak jakou pohádku na mě vytáhneš, babi? Protože ty jsi samý drby a pravda žádná. Mělej, hochu, jen si to představ. Hadrová panenka se nám nespokojila s jedním miminem, ale byli to hned dva v jednom. Co? Jako bych ti to neříkala, líp se nám to nepovede, ale klídek bez obav. O tu tvoji věc se postarám. No jo, jasně. Babičko, já už jsem ti říkal, že jsem jako posedlý a jestli mě odtud hned nedostaneš, tak jsem schopný se tady zabít. Ale no tak, hochu, musíš být trpělivější, Tomasi, to musíš být zkrátka trpělivej. Nebejt toho advokáta podvodníka, kterýho jsem měla, tak už jsi byl dávno venku. Vždyť jsi říkala, jak jsi mazaná, že na tebe si nikdo nepřijde, he? Babičko, ty jsi jako podnikatelka prostě k ničemu. O, milej hochu, teď já jsem přece udělala, co se dalo, ne? Co pak můžu za to, že mi Turek David doporučil toho advokáta, který byl podvodník a pletichář? Tak, ty teď půjdeš a poprosíš toho Turka, aby ti půjčil peníze a najdeš slušnýho právníka. S tímhle pánem já nepočítám. Cože? Ten už odsud před časem zmizel, víš? Lidi říkají, že odjel do svý země, aby zapomněl na hadrovou panenku. Tak, a kdo ví, jestli se vůbec vrátí? Ale ty se neboj, já tě z tohohle vězení dostanu, řekla jsem ti to a splním to. Aha, ale to bych tedy rád věděl, kde na to vezmeš peníze. No za děti. Jednoho dne mi je naše hadrová panenka nechá na hlídání. A ten den já využiju, abych je prodala tý paní, která je ochotná mi za ně dát spoustu peněz. No a těma penězma zaplatím... aby ses dostal ven. Dobře, babičko, mně je to jedno, ať je to jak chce. Hlavně, když se z téhle mizerie dostanu, babi.
protože jestli odsud nevyjdu, tak mě zabijou. Pochop to, zabijou mě tady, prosím. Čekám to na tebe. Chci si s tebou o něčem promluvit. Adriano, chci, abys mi teď hned řekla, kdo je Pablo. Kdo ti o něm řekl? Vanessa a Soledad, že? To je jedno, kdo mi o něm řekl. Ale jde o to, že tenhle drb tady poletuje už dlouho. Doufám, že mi rozumíš. A já ti povím jedno, Adriano, to je už podruhé, co se u nás mluví o tvém zasnoubení, takže mi laskavě řekni pravdu, ano? Hele, mami, ty víš, že mi vadí, když se mě vyptáváš jako nějakého zločince. A jestli Pablo existuje a jestli je to člověk, který mě miluje, tak já v tom zločin nevidím. Ty ano? Neodpovídej mi v otázkách a hádankách. Řekni mi, Adriano, máš jiného snoubence než Daniela? Daniel nebyl můj snoubenec. To jste si vymysleli vy. A vymysleli jste si to proto, že je z dobré rodiny. Tak ty mi neodpovíš, že ne? Neodpovím ti. Nemám ti co odpovědět, mami. A pokud ti budu chtít odpovědět, tak v den, kdy já to uznám za vhodné. A mami, netlač na mě, nemám nátlak ráda. Navíc taky musíš už pochopit jedno, mami. Že jsem člověk, který má svá práva. A to právo vybrat si svůj život, svůj osud, protože konec konců ve hře je přece moje štěstí. A já nedovolím ani tobě, mami, ani tátovi, nedovolím, abyste mi zničili život. Takže jděte k čertu s těmi předsudky. Nebuď hloupá a nevychovaná, děvenko. Mě budeš respektovat. Takže chceš říct, že je pravda to, co mi pověděli tvoje kamarádky? Povím ti jedno, Adriano. Já už nikdy nedovolím, aby v tomhle domě došlo k dalšímu omylu, jako byl ten Alejandrův. Snad ti to je jasné. Nemáš právo mě být, mami. Nespáchala jsem přece žádný zločin. Ne, zločinec totiž bude ze mě. Zločinec se určitě stane ze mě, jestli se dozvím, že chodíš s nějakým žebrákem, s nějakým buranem, abys věděla. Takže, drahá, hned teď okamžitě skončíš pletky s tím klukem, protože já ti to nedovolím. Je to jasné? Ne, mami. Tohle je příšerné. Proboha. Cítím se příšerně. Rosso. Hildo. Prosím, přineste mi hned nějaký prášek, cokoliv. Cítím se úplně... No tak, tiše. Hele, musíme prodat jedno mimino. Nevím, jak to uděláš, ale prostě nemáme jinou možnost. Děvče, potřebuju prachy a nevím, kde je mám vzít. No tak, co je s tebou čeká za život? Neuživíš je, s tebou umřou hlady, s tebou nemají budoucnost, přítomnost, nic, budou to chudáci, nuzáci, půjdou žebrotou, jenom žebrotou. Hele, Koromo, to už jsem vám řekla. Ať vás nenapadne přiblížit se k mým dětem, nevím, co bych pak udělala. Já vás upozorňuji, Koromoto. S mými dětmi se mějte na pozoru. Kdo je zase tohle? Co to bude za kalamitu teď? Otevřete! Je to tady, tady to je! Tudy, přineste to sem všechno, sem to přineste a hlavně opatrně... Kde se tady všechny ty věci vzaly? No, nevím, Laurito. Nějací lidé se vyptávali po tobě venku na dvoře. Podle mě to posílá Jesus. Ale ne, ten je Švorc, jak by, prosím tě, tolik věcí mohl posílat. Zaměř se jinám. Pravda, taky si nemyslím, že by to byl Jesus. Ty jsou naprosto plonkový. A zvlášť teď po tom požáru. Bože, kdo to asi poslal? To je tedy zázrak. Víš, Laurito, já jsem na tom jako ty. Taky mě vůbec nikdo nenapadá, no je to zázrak. Podívejte se na to. Těch věcí je nádherná, co? A Natašo, já... Myslím, že ty... Já bys to mohla vědět. Ten rámeček s naší fotkou je opravdu nádherný, co říkáš? Ten chlápek, co nás fotil, je skvělý fotograf. Ano. Opravdu nádherný, co říkáš? Ten chlápek, co nás fotil, je skvělý fotograf. Ano. Vypadáš úžasně. Ano, a kromě toho jsme krásný, zamilovaný pár, nemyslíš? Ano, Karino. Nemám o tom pochyb. Jakmile přijedeme do Caracasu, anuluji manželství s tou ženskou a vezmu si tebe. Celou tu dobu jsem byl slepý. Unikalo mi jakási úžasná a krásná žena. Co všechno si snesla.
Miláčku, víš, že to bylo z lásky, kterou k tobě cítím. A taky víš, že je to moc velká láska. Ano. Co všechno si pro mě udělala, když jsem byl nemocný. Byla si moje útěcha, opora. Nic si po mně nechtěla. Naopak uměla si na mě čekat. A naopak ona se od tebe liší. Ano, všechno, co říkáš, je moc hezké. Ale jestli je to pravda, tak tě chci o něco poprosit. Jistě. Co je to? Abys vyhodil ten medailonek. Abys ho vyhodil z okna. To je ten jediný důkaz, abych uvěřila, že jsi už opravdu navždy na tu ženu zapomněl.